Dobrý den, vážení diváci a příznivci cyklu Malé a velké legendy u nás na Tóčku. My se po kratší pauze opět vracíme a tentokrát s legendou nikoli kulturní, na kterou jste byli zvyklí, ale s legendou politickou. A myslím si, že jsme zvolili a jsme velmi rádi, že naše pozvání do Malých legend přijala. Je to legenda skutečně z těch nejvyšších pater. Pan ex-prezident Miloš Zeman. Dobrý den, pane prezidente. Pěkný dobrý den. Pane prezidente, my jsme se ještě před natáčením bavili, vy jste říkal, že v té kultuře nejste úplně teď v poslední době příliš takzvaně doma. I byl, jak říkají Němci, ano. Ano, ale já, protože jsme takový jakoby kulturnější program, abychom nebyli jenom technokratičtí a političtí, tak já samozřejmě se k té politice taky dostanu, ale bude to spíš z obecnějšího hlediska. Ty témata budou spíš filozoficko-společenská. Výborně. A já mám hned první otázku, osobnější. Jak jste to měl s kulturou v dětství? Jestli si pamatujete na takzvaně kulturní první dotyk, přes kterou muzu to bylo? Jestli to byla kniha, divadlo nebo film? No, záleží na tom, jak definujete dětství. Pokud do něho zahrnete i pubertu, tak v pubertě jsem byl vášnivý čtenář, který například přečetl celého Shakespeara a vůbec se mu nerozuměl. Takže když jsem ho potom četl v opravdové dospělosti, tak jsem zjistil, že ta prvotní četba byla vlastně nadbytečná. Nicméně to, co mě opravdu oslovilo, byl Kája Mařík. Já vím, že je tak trochu ostuda se k tomu přiznávat, ale proč ne? Kája Mařík byla skvělá dětská kniha, která učila především lásce k přírodě, ale také lásce k dobrému jídlu, no a k lásce k náboženství, tak to se mě tak příliš nedotklo, i když vlastně taky trochu. No a Kaj Mařík, který má mimochodem 7 dílů, byl taková moje vstupní brána do literárního světa. Vy jste byl zasažen tedy Kájou Maříkem, ale já bych se vrátil ještě k tomu Shakespeareovi. Co vás vedlo k tomu, abyste si tedy v pubertě přečetl Shakespeara, a jestli jste ho četl, v jakém překladu jste ho četl, to je velmi důležité, protože to byl Soudek, který měl... Byl to Soudkův překlad. Jo, to je klasický. A co mě k tomu přimělo? Snobství. Totiž i v pubertě můžete být snobem. A chcete-li omračovat dívky, ale nejenom dívky, tím, že jste četl Shakespeara, tak to můžete dělat i tehdy, když ho nečtete, ale pak riskujete, že se vás někdo na něco zeptá a vy neumíte odpovědět. Ba ne, trochu to přeháním, ale v každém případě byl to pocit snobství i vůči sobě. Jo, to znamená, musím být vzdělaný, kultivovaný a co jiného než Shakespeare. Pak se to samozřejmě rozšířilo do celé řady dalších oblastí, ale ku podivu tím Shakespearem to začalo. Víte, tam nejde o to, že se učíte nazpaměť jednotlivé scény, dialogy nebo monology. U Hamleta si samozřejmě vzpomínám na úvodní větu, protože ta charakterizovala jistou fázi mého života. Víte, jaká je, pane Guliáši, ta úvodní věta v Hamletovi? No vidíte, to já jsem herec a jsem sám no, že se nestydíte. Nevím, postydím se. Protože já jsem v podstatě antikultur, tak říkajíc, tak se vás snažím na začátku trochu vykolejit. Ano, to jste vám podařilo velmi dobře. Abyste mě příliš netrápil. Úvodní věta Hamleta, která se většinou necituje, zní: toto je tragédie člověka, který se neuměl rozhodnout.
Tak, pane prezidente, děkuji, že jste mi to připomněl. Já si to totiž pamatuju, ano. Akorát, že to mám zasutý vzadu z filmu, v němž hrál hlavní roli Laurence Olivier. To je krásný film. A daboval ho Václav Voska. Naprosto úchvatně. A ten film začíná touto větou, která se opravdu necituje. Jinak já jsem ve své herecké kariéře hrál v několika Shakespearech a nejvíc si vzpomínám na Richarda III. Já jsem hrál Buckinghama a to bylo ještě v době, než schořela ta replika na replika toho alžbětinského divadla na výstavišti. Království zakoně. Ano, Království zakoně. Ale když se bavíme chvilku o Shakespeareovi, víte, ze všech jeho dramat je pro mě nejzajímavější Král Lear. Já jsem si to myslel. Proč? No, protože jste v politice a jste vlastně po většinu svého života jste v politice a to je věc, která se tam asi odráží úplně nejvíc. Tak to máte pravdu. Zrady a dokonce i zradit dcer, že ano, až na Gudrun, ano, to byla jediná věrná. Ano. No dobře, tak pojďme dál. Jste si mě vyzkoušel, pane prezidente, vy jste lišák prostě. Každopádně jsem moc rád. Já jsem starý opelichaný lišák a vypadaly mě zuby, takže nemusíte se mě bát. Já se vás nebojím, naopak jsem nesmírně rád, já to znovu opakuju, protože udělat s vámi rozhovor je pro mě nejen zajímavé, nejen čest, ale zároveň i některým lidem, kterým jsem oponoval ve vašich dvou prezidentských obdobích a kteří na mě různě útočili. A já jsem stál vlastně za vámi, tak jako jsem stál i za panem prezidentem Klausem. Děkuji, byť jste každý někde jinde. Tak já jsem moc rád, že vás vidím v téhleté úžasné kondici. A vůbec to křeslo nemá s tím nic společného. A ono je velmi pohodlné. Zaprvé... Zatímco ostatní mě musí chodit pěšky, tak mě vozí. No, tak to jsem rád, že jste podtrhl to, co jsem teď říkal. Já se chci zeptat na věc, která s uměním souvisí, ale zároveň souvisí s tou situací, ve které teď tak trošku žijeme. A myslím si, nejen v Čechách. V Čechách mám pocit, že nám to houstne poměrně hodně. Já mám pocit, že třeba dětem je ubírán prostor pro fantazii díky technologiím, jimž začínáme být všichni zajatci. A oni nám diktují směr a formu hlavně. Jak se na to vy jako státník, bývalý prezident, jehož funkcí kromě jiného, by mělo být taky být inspirátorem? Jak se na tenhle problém díváte? Ano, úplně opačně než vy. Protože jestliže děti, a o nich teď mluvíme, jsou v zajetí mobilu, v zajetí internetu, tak při znalosti mobilu a zejména tedy znalosti internetu, ten prostor pro fantazii, o němž jste mluvil, se jim naopak otevírá. Vezměte si například jenom počítačové hry. Děti ještě před 100 lety si hrály si na vojáky, hrály si na cokoliv jiného. Ale samozřejmě, když máte počítačovou hru, do které vstoupíte a ještě máte ty braille na 3D nebo něco podobného, no tak to je hra téměř autentická a rozšiřuje vaši fantazii místo, aby ji zužovala. A teď nemluvím jenom o hře na vojáky. Jasně, rozumím. Já jsem kromě jiného dokonce dabuju jednu z hlavních postav jedné takovéhle počítačové hry, takže já sice mám na to trošku opačnější názor, ale jsem toho součástí, ale to je tak stejně, že herec si může říkat, no když vidím reklamu, tak to přepínám, ale zároveň jsem natočil přes 40 reklam. Nedá se nic dělat, nějak se živit musím a je to trend doby. Já s váma částečně souhlasím, jenom si myslím, jestli třeba to, že si holčička obalila kusem látky prkínko od kamen a najednou v něm viděla panenku, jestli to nebylo nějak víc, nebo myslíte, že je to třeba jiná cesta ke stejnému výsledku?
Já si myslím, že je to jiná cesta ke stejnému výsledku a že ten výsledek je hlubší dojmem, když tam má, řekněme, nejenom reálnou panenku, ale dokonce obživlou, mluvící panenku. Jo? Než když má prkínko obalené hadrem. Jasně. Vy můžete namítnout, že zase větší představivost je u toho prkínka, protože musíte mnohé domýšlet. Ano, tady bych řekl argument sám proti sobě jako advokátu z diaboli, ale v každém případě celkový dojem je asi u té Barbie, i když Barbie je mimochodem tak trochu snobská záležitost. Já si dovedu představit daleko krásnější panenky, ale nejsem holčička. Chci se zeptat a přejdu teď od tohohle, jaký máte vlastně pocit ze současných kulturních trendů? Já vím, že jste říkal, že se o tom moc nezajímá, ale přesto si myslím, že občas v televizi něco zaslechnete, přečtete si, vidíte, i v našem točku se tím dotýkáme těch věcí. Já mám na mysli takové ty různé performance, ty podivnosti, které nám například na AVU předvedla profesorka Kateřina Olivová. Už jsme se bavili předtím, natáčím, to je ta paní, která se fotografuje nahá pod nějakým kulturním symbolem, který na němž vyrůstaly generace a ona si tam lehne nahá. Já proti nahotě nic nemám. Ženská nahota je krásná. Nicméně ona už no, je trošku... Že vás přerušuju, já jsem to viděl a paní profesorka je poněkud obézní. Takže ženská nahota je sice krásná, ale je-li hypertrofovaná obezitou, ta krása jaksi mizí. Poslyšte, já jsem vás už varoval, že nepatřím k lidem, kteří sledují náš kulturní život, natož aby ho absorbovali. Čas, kdy jsem chodil do divadel a na koncerty nebo sám hrál na klavír, je dávno pryč, protože práce, kterou jsem dělal, a to není výčitka, to je konstatování, byla natolik časově náročná, že na nic takového nezbyl čas. Nicméně, začali jsme Kájou Maříkem, pokračovali jsme přes Shakespearem, takže vám řeknu třetího autora, který mě nějakým způsobem oslovil, a to je Tolkien. A chtěl bych vás upozornit, že to vůbec není oslovení filmy. Ty filmy jsou škvár. Ty filmy postrádají to základní poselství, které je v Tolkienových knihách. V těch filmech hlavní téma je boj, bitvy. A to přece není to základní u toho Tolkiena. Jo? A Frodo, Pitlík a další hrdinové, jo? Tam nejsou proto, aby primárně válčili. Takže to byla jedna věc. No. A poslední poznámka, čímž vás asi přinutím, abyste se přestal bavit o kultuře. Maximálně se bavil o science fiction, protože to byl velmi dlouhou dobu můj oblíbený kulturní žánr. Tak tedy poslední poznámka, kde vás k tomu přinutím, se týká toho, že i když čtu z knih většinou životopisy, historické knihy, politické knihy, ekonomické knihy a minimum beletrie, tak jeden známý mě věnoval beletrii, o které říkal, hele, tohle si musíš přečíst, to je to bestseller. A to byla kniha Bulata Okudžamy, která se jmenuje Putování diletantů. Putování nebo... Ano, myslím, že Putování diletantů. Tak Okudžama je vedle Vysockého slavný zpěvák, já mám jeho písně rád. Tak jsem to začal číst se zájmem. Četl jsem a četl jsem, ano, dočetl jsem dokonce, protože já každou knihu sebe bubější dočítám dokonce. A musím vám říct, pane Guliáši, je to můj subjektivní pocit, šílený škvár. Aha. Opakuji, Putování diletantů je šílený škvár.
Ne každý dobrý zpěvák může být současně i dobrý spisovatel. No a tím končím svůj názor na kulturu, protože když řeknu o údajném bestselleru, že je to šílený škvár, tak mě můžete právem pokládat za snoba, který kritizuje to, co se dobře prodává. Já s váma vlastně souhlasím a už se k tomu nechci vracet, takže přejdu pozvolna spíš k těm politickým aspektům. Jestli vám to, že se vlastně objevuje, a myslím tím tedy i ty filmy, které jsou hodně dělané na efekt, to znamená, oni si vyberou z toho ty bitvy, protože na to samozřejmě všichni koukají, tam jsou tisíce voják podivných, těch, jak ono se jim tam říká v Tolkienově, těch zrůdiček, moje paměť. Skřeti, ano, děkuju. Tak to je samozřejmě efekt. A já jsem se chtěl zeptat, jestli vám to nepřipadá jako takový náznak úpadku naší západní kultury a jakože se dostáváme na hranici jakéhosi novodobého tematického temného středověku. Četl jste Spenglera Untergang des Abendlandens, tak to je kniha, která před mnoha a mnoha desítkami let se zabývala úpadkem západní kultury. A tento jev se opakuje periodicky zhruba tak po těch 100 letech. Jo? Takže je nad úpadkem západní, tedy řekněme římské kultury, běsnili někteří římští autoři. Nad úpadkem středověké kultury běsnil například Tomáš Akvinský. Nad úpadkem moderní kultury dnes běsní z těch kulturträgerů, koho bych tak asi jmenoval, těžko říct. Teď mě napadl Tomáš Halík, ale toho bych opravdu nerad uváděl mezi svými oblíbenými autory. To je spíš příklad obrazu českého inkvizitora, tady Pátera Koniáše. Jo, mimochodem ano, Páter Koniáš taky běsnil nad úpadkem kultury, což dokazoval pálením nežádoucích knih, Libri Prohibiti a tak dál, Goebbels a hranice, kde se pálí, kdo tam byl, Brecht, Remarque, jo, ještě někdo další. Jevta a jeho dcera židovka Stoleda, můj oblíbený Feuchtwanger, jeden z největších. Ano, přesně tak. No, abychom to uzavřeli, ano, každá generace má pocit, že to dobře bylo v minulosti, a že ta kultura se obrací k nějakým degenerovaným formám, ale ve skutečnosti to základní pořád přežívá a ty formy, to je vlastně jenom pěna dní. Já jenom mezi vsuvku. Jiří Ovčáček v jednom rozhovoru o vás řekl, že je vlastně šťastný člověk, že má takového šéfa, protože si spolu povídáte. A já po tom, co jste mi teď řekl, protože já ne, že bych běsnil, ale spíš jsem smuten nad některými věcmi, právě vzhledem k tomu, že sám jsem součástí kultury, ať už teda jako spisovatel, herec nebo dabér, a komentátor dokumentárních filmů a vidím tam určité prvky toho úpadku, tak vy mi vlastně svým způsobem docela, a jako politik, člověk, který zároveň nejen vidí tedy dozadu, co se dělo, protože z toho, o to vy se musíte jako politik opírat, ale jako člověk, který vidí dopředu, protože to je politikova hlavní, politiku hlavní směr, tak mě vlastně jako vléváte trošku živé krve do žil, protože nejsem sám, kdo si zoufá, je nás velká poměrně, ne masa, ale poměrně velký počet lidí, kteří... Podívejte se na zkaženosti mladé generace, běsněli všichni staří lidé,
No potom ta mladá generace dospěla nebo dokonce zastárla, část z ní udělala užitečnou práci a zbývající část, ta méně užitečná, se opět věnovala vysnění nad degenerovanou mladou generací. To je historický cyklus, který se opakuje staletí a staletí. Jasně, ale přesto se zeptám na jednu věc. Já vím, že to nesledujete, ale já bych vás s tím rád obeznámil, protože tím, že taky pracuji v dabingu, tak zrovna nedávno jsme dabovali jeden film, kde, teda jeden seriál, kde čekali ve Francii Židé na to, aby se mohli dostat do Spojených států amerických za války. A ty Francouzi to tam nějak zdržovali, byl tam, vy tu historii jistě velmi dobře znáte, nebudeme ji tady nějak jako rozkrývat, ale víte, co tam bylo zajímavé? Tam byl francouzský odboj, který se snažil nějakým způsobem pomáhat, řešit tu situaci. Představte si, a to já prosím, nejsem rasista, nemám nic proti barvě kůže, ne jo, jenom chci upozornit, že máme chalupu v Egyptě, takže jsem si oblíbil tuto část světa a moc se mi tam líbí, byť nejsem muslim ani nic podobného, takže já nemám problém s tímhletím, ale představte si, že většina těch partizánů francouzských byli černoši. A to nám teď předkládají. To já nevím, kde jste k tomu přišel. Myslíte Maquis, jo? Ne, je to se... Odboj, francouzský odboj, Maquis, jo? No, ne. Já tu historii trošičku znám, ano. Jo, tak samozřejmě se tam určitě nějaký černoch našel, jo? Ale není pravda, že většina byli černoši, jo? Ostatně přečtěte si třeba životopis Mulena. Jo, ten byl popraven po té, co ho vyslýchal Klaus Barbie v Lyonu. Jo. A v tom životopisu Mulena samozřejmě najdete celou řadu jeho spolupracovníků z Maquis, tedy ne z mafie, ale z Maquis. Nikdo z nich nebyl černoch. No a tohle nám předkládají teďka filmoví tvůrci. No tak to je jejich chyba. Že? No. Když jste mluvil o tomhle, o těchto i pak soudních procesech, já jsem namluval jeden dokumentární film, kde před soudem stály vrazy mnoha lidí a byl tam jeden okamžik, kdy popravovali 13-letou holčičku. To byla strašná věc. A já jsem měl bohužel zrovna ten part, kdy jsem mluvil toho soudce a celé jsem to popisoval. A mně se stala jedna věc, stalo se mi to dvakrát při dabingu, jinak samozřejmě člověk odvádí svou profesi, že jsem to musel zastavit, řekl jsem promiňte a musel jsem odejít. A ještě teď, když na to vzpomínám, byla to neuvěřitelná výpověď. Ale abych se vrátil k meritu věci, všechno to byly lidé, kteří neměli tmavou pleť. Tak jenom, to je, já jsem na to narazil jenom proto, abyste věděl, že třeba tohle to jsou takové ukázky toho, že nám západní kultura trošičku blbne v některých okamžicích. Tak záleží na tom, čemu říkáte západní kultura. No, tak děkuju, velmi dobře jste mě utřel. Já mám několik takových... Chtěl bych se zeptat, protože to už se týká, já se věnuju satyře v Točku. Věnuju se té filmové nebo videosatyře. Mm-hmm. Jdeme velmi tvrdě, okopáváme kotníky, protože si prostě myslíme, že satyra nemá být ohleduplná, ale má být prostě tvrdá. Ona má nějakým způsobem upozorňovat, pomáhat, nemusíme si to vysvětlovat. Co říkáte na Otakara Foltýna? No tak podívejte se, já ho téměř neznám. Vím, že byl jeden čas velitelem vojenské policie a teď, že má být vrchním cenzurem místo pana Klímy, kterého předtím vyhodili. To je jediné, co o něm vím, jinak žádné podrobnosti o jeho minulém životě ani o jeho názorech nevím, takže těžko se k němu můžu vyjadřit. Zatím ještě nebylo žádné dílo jeho prokázáno, takže vlastně těžko se k tomu
Já jsem sledoval nějaký jeho rozhovor a trošku, ale to neznamená, že když vidíte rozhovor, že ta skutečnost bude taková, jak vy si ji jako představujete. Takže na mě zapůsobil na mě, trošku mě vynervoval maličko, ale jenom drobně. Tím, no, co říkali. Tak to je důkaz, že dává rozhovory, které dokáží iritovat. Já jsem žádný jeho rozhovor nečetl. A nemám tolik fantazie, abych bez této znalosti si utvořil nějaký názor. Zaplať Bůh, rozdíl mezi politikem a umělcem je ten, že přece jenom politik umí svou fantazii krotit. Což je dobře. Já vsunu do otázek jednoho, kterou mě požádala moje paní. Říkala, Ježíš, můžeš se pana prezidenta na jednu otázku zeptat. A je velmi osobní, nicméně jí prostě musím položit. Ta otázka zní, kdy jste byl, pane prezidente, v životě úplně nejvíc šťastný? No tak u politiků pocit štěstí spočívá v tom, když vyhrají volby. Takže to je celkem samozřejmé. Já jsem je v různých rolích vyhrál několikrát. U politiků jako lidí, tak mám-li mluvit sám za sebe, je vrchol štěstí, když se jim narodí dítě. No a takové ty, řekl bych, až triviální pocity štěstí, to už nejsou ty vrcholy, spíš útulná údolí. Jo, jak když se můžete odpočinout, dolce far niente, když jste v lese s knížkou. A takže to jsou takové ty šťastné chvíle, ale nikoli vrcholy. Vrcholy jsem vám před chvílí pojmenoval. Tak já přejdu od téhle osobní otázky a tím jsem splnil přání své ženy. Děkuju vám za to. Já budu mít dneska dobrou teplou večeři doma. Kam se podle vás ubírá svět jako celek? Je to teď teda fáze, řekněme, nějaké obrody velké, nebo je to fáze nějakého jakoby zaškobrtnutí? Protože ať se podíváme, kam se podíváme z globálního hlediska, všude nám jakoby, všude máme nějaká ohniska nepokojů a nějaké sváry. Co myslíte, že se světem děje a kam kráčí? Zeptám se téměř quo vadis. No, svět kráčí zhruba stejným, poněkud škubrtavým krokem směrem k vyšší výkonnosti, vyšší produktivitě práce, vyššímu technologickému rozvoji a tak dále. Řadu a řadu let, přinejmenším od průmyslové revoluce. Když se díváte na svět dnešníma očima a vidíte konflikty, tak při uznání jejich velikosti je to pořád nic proti první a druhé světové válce. Takže není pravda, že se situace zhoršuje. To, co je určitým nebezpečím, je mezinárodní terorismus. To neustále opakuji. Pokud má náboženskou podobu a tedy i latentní podporu zhruba 2 miliard muslimů, tak je to větší nebezpečí, než si obvykle myslíme. Naposledy jsme to viděli v Islámském státu, ale pořád je to ve srovnání, co já vím, s hladomorem, s 30letou válkou, etc. Přinejmenším srovnatelné, spíše menší. Takže neptejte se, kam svět kráčí. Svět kráčí tam, kam chceme jít my. Děkuju, to je naprosto přesná odpověď. Takovou bych čekal od prezidenta. A teď se zeptám na takové ty spíš, co se dá dělat proti zlobě a nenávisti, která nám teď taky v souvislosti třeba řekněme a to je možná téma, které je pro vás hodně osobní, s takovými těmi mediálními přikládáními pod oheň vůči některým lidem, i vůči vám byla mnohdy
byly tyhle aktivity jako vynakládány. Co se s tím dá dělat, aby se to sklidnilo opět, aby se zase tahle situace trošičku, jako aby přešla přes nějaký katalyzátor? No, podívejte se, vždycky ve společnosti bude určitá část lidí, kteří budou nenávidět a budou samozřejmě nenávidět lidi, kteří jsou úspěšní. Není důvod nenávidět žebráka. Pokud jde o tuto skupinu lidí, tak pokud se z nich stanou novináři a mohou tedy amplifikovat svoji nenávist do širého světa, tak asi nejúspěšnější obrana proti nim je ignorovat je. Můžete pohrdat, ale nesmíte nenávist oplácet druhou nenávistí. Já jsem jednou v žertu říkal Putinovi, když na tiskové konferenci nás novináři mlátili televizními kamerami, že novináře je třeba likvidovat. No a pak si to přeložili, jakože novináře je třeba vestřílet, což jsem nikdy neřekl. Likvidovat ve smyslu vyhnat je z té místnosti, kde nás mlátí těmi kamerami. Ale budiš. Nicméně, ano, ti, kdo jsou ve společnosti skutečně nebezpeční pro tu společnost, jsou lidé, kteří trpí komplexem méněcennosti. Ostatně i antisemitismus je kolektivní mindrák. My zavidíme Židům, že jsou úspěšnější než my. Ano, ano. Děkuju moc. No a pane prezidente, já, ono už se to trošku blíží ke konci ten náš rozhovor. Já mám prosbičku a obracím se vlastně na vás s tím, co jsem říkal na začátku. Mm-hmm. Vám rád věnoval svoje knížky, čím si maličko dělám taky reklamu, samozřejmě, že můžu dát prezidentovi. Tohle to je kniha, kterou jakoby napsal Jon Svert, ale napsal jsem ji já a dokonce jsem to ještě fejkoval tím, že tam je překladatelka, která neexistuje, ale je to moje dílo, je to politický thriller. Já budu moc rád, když si ho přečtete. A vůbec by mi nevadilo, pokud byste mi přes Vítka třeba, že se vám to nebude líbit, vzkázal, že je to škvár. Protože pokud že vím, tohle je sci-fi a je to velmi zajímavě. Já jsem vymyslel způsob, prostě odehrává se to ve 52. roce v Praze, v Sovětském svazu, na Sibiři a ve vesmíru. A je to takovej, když si to přečtete, budu rád. A tady je taková jedna navíc, já jsem vám nechtěl nosit ještě další knížky, když jestli máte někoho v okolí z dětí, tak věnujte dětem. Někdo se najde, no. Tak. Já samozřejmě v první řadě děkuji. No a za druhé, já jsem vás, protože mám science fiction rád, prosím rozlišovat science fiction a fantasy. To jsou dva úplně různé žánry, který se míchají do stejného hrnce, jako je Eintop. No, vy toto tedy považujete ne za fantasy, ne, ale za science fiction. No, tak já si vás srovnám s Isaacem Asimovem, Ježiš, s Rayem Bradburyem a s desítkami dalších zajímavých autorů science fiction. A pak zjistím, jestli jste lepší, stejný anebo horší než tyto autoři. Vždycky je dobré srovnávat s těmi nejlepšími. A pak vám řeknu svůj názor. To budu nesmírně rád, budu si toho nesmírně vážit. A přes Vítka samozřejmě Nováka je spojení. A já věřím, že se nevidíme naposledy. Vzhledem k tomu, že jste příznivcem Točka, tak určitě se potkáme. No, já jsem Točka a to neříkám jako reklamu. Reklamy, jak jste řekl, natáčíte vy. Ano. Ale jak jsem četl tu Točku a četl jsem dokonce několik čísel, tak musím říct, že na našem trhu se vedle mnoha servilních médií konečně objevilo kritické médium, včetně média, které má smysl pro humor, a zaplať pán Bůh za to. Tak děkujeme moc krát, toho si vážíme.
Já tedy vás požádám na konci toho našeho rozhovoru, to vždycky všichni naši hosté dělají a ve vašem případě je to více než žádoucí, jestli byste mohl něco vzkázat našim divákům, cokoliv, co vaším krédem pozdravit je, nechám to na vás. Támhle ta kamera, pane prezidente, je ano, vaše. Tak dobře, já se obrátím k vašim divákům, doufám, že jich je hodně. No a já bych asi řekl nějaké moto. A řeknu dokonce dvě mota. To první jsem si vymyslel sám. A to je spíš autorská ješitnost, že ho vašim divákům řeknu. A toto moto zní, politika je především bojem proti lidské blbosti, včetně blbosti vlastní. A to je zapotřebí dodat. No a to druhé motto je daleko cennější a jeho autorem je Tomáš Masaryk. A zní, rozčilení není program. Masaryk to říkal mnohokrát a snažil se utlumit někdy zbytečné vášně, které ve společnosti existovaly. Vyzýval k té drobné černé práci, jak oba víme. No a kdykoliv jsem rozčilený, díky práci našich novinářů nebo některých méně schopných politiků, tedy kdykoliv jsem rozčilený, tak si řeknu, rozčilení není program. A uklidním se, jsem spokojený a v 80 letech žiju, jak umím. Pane prezidente, moc děkuju za naše diváky i za redakci Točka a samozřejmě vám jenom chci vyseknout poklonu. Prostě 80 je jenom nějaké číslo, ve vašem případě vlastně něco, co můžeme úplně ignorovat. To říká moje přítelkyně Jiřinka Bohdalová. Ano. Tak kdykoliv jí přibude jeden rok v životopise, tak říká, věk je jenom číslo. Tak já si myslím, že vám chci ještě jednou moc poděkovat. Za málo. Byl jste velmi laskav, že jste nás přijal ve své kanceláři. A já se rozloučím s našimi diváky. Tak dnes to bylo velké posvícení. Já myslím, že jste pana prezidenta Miloše Zemana mohli poznat taky trošku z jiného úhlu, než jak ho znáte z většiny jeho rozhovoru. Já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi zase příště na shledanou a vy se můžete těšit na další osobnosti v malých velkých legendách. Hezký den. Krásný den.